Píčo, ten jí dostal, ježišmarja. Hoří hodně ryspická spěra, ty mrtko. Tady je do píči. No já jsem kokot. Počkáme, třeba za náma bude zóna, Down. kámo, třeba nám to pomůže. Pěkně. No, ale myslím si, že ne, kámo. Čunkám, kde je ta zóna vymrdané. Další down, já vím. Já jdu sem blíž. Jdeme tam Dostal rovnou, smoke? ne? Pozor, zleva! Zleva snipa, kámo. Oh, Pojď. ty pičo. Další. Ty vole, děláš si kozy. Poslední buzík. Ty vole. Jo? More, jsme tady u toho. Stříhej to, Filipe. Zvedám. To je jako všechno. No. Hele, před náma dělaj. Ne, kinedru. Já jsem chtěl říct Kendamil, vole, já jsem úplně, vole, to. Noši, ale pojďte. Ježišmarja.